Takže čus lidi, je pátek 23. září a my jsme na cestě na 9. Škoda sraz, který se koná ve Vyskytný u Pelhřimova. Jedeme formanem a jetým, tak se pohodlně usaďte a jdem na to. Každopádně jsme na místě a jsme tady úplně první, zatím tady není ještě nikdo, takže se zvědavý, kdy začnou najíždět a máme to pro sebe tady. Yeah.